Takže čau lidi, dneska si zahrajeme Shadow Fight 2 a zase hrajeme na tabletu, takže jo, a začal jsem to hned natáčet, hned po bosíkovi, takže se můžete těšit na toto video. A dneska vám bych chtěl ukázat všechny chvaty rukama a tak. Takže jsem to úplně vyslekl. Jejda. Pardon. Úplně jsem se vyslekl všechno, takže jdeme na to. Takže jsme tady připraveni za Shadowem. Takže váš tento výcvik právě začíná. Neboli? Takže dáme vám to ukázat. Takže pohyb. Besko. Sorry lidi. Máme tady trošičku psa, který nikdy nechce poslouchat. Tak můžeme pokračovat. Takže pohyb klasicky dozadu. Kurně. Fail. Vydržte. Hop. Dopředu. Potom klasický skok. A pokrčení. Takže potom skok. Kurně. Fail. Skok dozadu. Skok dopředu. Kotoul dopředu. Kotoul dozadu. Takže to by bylo všechno z pohybu. A teď přejdeme na nohu. Takže klasické kliknutí, kop. Budeme klikat za sebou, nic se nezmění. Takže nahoru kop, udělá tohle. Dopředu kop, skočíte, kopnete. Tak. Trochu dopředu. Tak. Zmenším si tyto, abyste něco viděli. Tak. Takhle to budu mít, abyste více viděli hru. Takže. Potom kop dozadu. Potom kop dopředu. Kop dozadu. Kop dozadu dolů. Kop dopředu dolů. A kop dolů. Vlastně jenom je to takto. A když dvakrát. Ale to si potom musíte už odemknout. Tak. Přijdeme teďka na pěsti. Přejdeme teda. Takže budeme klikat. Mlátíme jednou. Předvedu. Tady na pytli. Tak. Hop. Tak. Takže potom. Takže začínáme. Takže nahoru pěst. Takhle. Nahoru doleva. Fail. A tak to nejde. Takže pěst doleva. Pěst teda pěst dozadu. Teďka pěst dopředu. Pěst dozadu je tohle. Teďka pěst dolů. A víc tady asi není. Už u ruk. Jenom takto, že když budete držet dopředu, tak máte takto více vždycky. Takže teď si dám lepší zbraně. Takže vám to stopnu a uvidíme se za chvilku. Takže jsem zpět a jsme tu. A teďka si ukážeme nože. Takže vidíte jeho klasický postoj. Tak. A můžeme jít na to. Takže. Bouchnutí nahoru. Tohle. Dozadu. Dopředu. A teďka dolů. Takže. Tohle by byly díky. A uvidíme se u další zbraně. Takže jsem zase zpět. A teďka uvidíte, co si ukážeme. Ano, jsou to strny na ruku, neboli takový to železný, já nevím, jak se to teďka jmenuje. Takže klasický útok. Bouchnutí nahoru, dozadu, dopředu.
Hop, skočíme zpátky a dolů. Takže se uvidíme u další zbraně. Takže jsem zase zpět a ukážeme si další zbraně. A máme to, ano, tady tyhle ty... zrovna jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Nevadí. Prostě tady tyhle trny. Takže jdeme na to. Takže bouchnutí nahoru. Bouchnutí dozadu. Bouchnutí dopředu. Tak. To, jak jsem naposledy udělal toto, jak jsem bodl, tak to už nic. Jenom je to takto. Takto. Protože jsem omylem ještě bouchl. Klasický útok. Toto. A bouchnutí dolů. Hodně rychle, účinné. Takže teďka se uvidíme v dalším okýnku, kde vám ukážu svoji zbroj, co mám. Takže se uvidíme za chvilku. Takže jsem zpět a tady vidíte můj první zbroj. Takže hned uvidíte, jak vypadá na mě. Takže se zase stopnu a ukážu vám to. Takže jsem zpět a momentálně mám na sobě tu zbroj. A vidíte, že je tam takový kosik, co byla za mnou jako ocas. OK. To by bylo tohle zbroj. Ukážeme si, takže zase to stopnu, uvidíme se při... No, prostě teďka ukážu vám základní helmu, takže se uvidíme hned. Takže jsem zpět a takhle vypadá základní helma. Takže se zase uvidíme, jak to vypadá v aréně. Jsem zpět a už se nám to načítá. Takže vidíte, vypadá to jak motorská helma, takhle z boku. No a v podstatě se nic nezměnilo. OK, takže to by bylo teďka pro zbroj základní všechno a ukážeme si zbroj druhou. Takže uvidíme se za chvilku. Takže jsem zpět a tohle je druhá zbroj, takže ji nasadíme. Vidíte, vypadá skoro stejně, akorát má tohle špičku. Takže se ukážeme hned další zbroj. Takže já to stopnu. A jsem zase zpět. Takže tady máme tuhle helmu. Nasadíme. Vypadá takhle. No, nasaď si ju. Tak. A dále nasadíme ještě zbraně. A teď vám ukážu ostatní zbroje. Tadle. Potom tadle. Moc hezká. Tadle. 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 Tak a přejdeme na helmy. Takže máme tady tuhle. Poté korně, tuhle. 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 A tuhle. A asi poslední. Tak tohle je poslední. Sorry. OK. Takže to byla moje výzbroj. A uvidíme se u ninjů hned. Takže stopnu a uvidíme se hned. Takže jsem zpět a právě jsme u ninjů, takže jdeme na to. Kolo první. Ještě moment. Tak si to upravím potom. A ukážu vám mám můj skill.
Trošičku se mi to seká, jak ještě natáčím. Hop. Jsem v první úplně dimenzi, takže si neříkejte, kdybych byl nějaká úplně lama. Ještě to úplně zrovna nejlípe neumím. Kurňa. Ale mám svoje způsoby. Je po ní. Prvního ninju jsme zvládli. A dvě stejné pohlaví. Jdeme na to. Kdybyste si říkali, co to vždycky mám u své pod tím, u sebe, u kobru, na obrázek, tak to je, že uštědřím úplně brutálně silnou ránu, co jste mohli vidět teďka na začátku. Kritika mi dal. Co? Hoďo! Jo, zdechni. A určitě ode mě můžete čekat, že budu natáčet zhruba za jeden den, za 1, 2, 3 dny. Určitě budu natáčet Plants vs Zombies Garden Warfare 2 hru. Momentálně nemůžu hrát, nebo nemůžu hrát na počítači, nebo je v opravně a navíc ještě nám dneska nejede elektřina. Takže trochu smůla. A jak vidíte, tady pan obrněný má úplně super věcičku. Super zbraně, jsem chtěl říct. Které jsou hodně silné. Mně přijdou hodně silné. I jak dobojujeme, ukážeme si ještě zbraně. To jsem zapomněl ukázat. Ty parchante, začínáš mě štvát. Skoč. No, ty pado. Dozadu. Skoč. Dolů. Sakra. Dolů. Kotoul. Kopna. Do prčic. Jo. Teď kopnout. Bouchnout. Sakra. Bum. A dolů. Au. Tak pojď. Ti skopu tu tvář tvoje. Si jen tak nedám. Už když štveš jako. Tak pojď. A bojuj jako chlap, ty hajzle. Fuj. Tak. Další kolo pro nás vypadá soudně. Čtvrté kolo. Vypadá pro nás soudně, nebo má katanu. No, to říkám. Ne. Oh my god. Ne. Dozadu. A je po nás. Takže takhle jsme mi skončili a uvidíme se u zbraní. Takže jsem zpět a ukážeme si teda zbraně. Kdyby začal štěkat pes, tak se omlouvám. Tak, máme tady pálky. Potom tady máme katanu, tím nás samozřejmě zabil ten hajzl. Potom tady máme také krásné sekáčky. Potom tady máme, no to jsem říkal, skoro nejsilnější zbraň. Nožíky, nebo lidíky. A nejsilnější zbraň, co je v téhle první dimenzi, můžete získat, tak je to tohle.
Ještě jsem jednou hrával Shadow a měl jsem ninjaky, což můžete získat u jednoho bosíka. Takže já si myslím, že by asi tohle mohlo být pro dnešek všechno. A natáčíme 15 minut, takže ještě udělám jednu věcičku, tohle. Tak. Hop. Takže já myslím, že by to pro dnešek mohlo být všechno. A asi se dneska rozloučíme. Nebo se ještě koukneme do obchodu, co to mají za dobré věcičky. Takže koukneme se, jestli nemůžeme nové zbraně. Lag nemůžeme. Ještě stále ne. To je od 4. levelu. OK. Potom tady máme brnko. To je od taky 4. No, všechno bude od 4. 6. Tady, ne, 4, jo. Takže se asi uvidíme příště u dalších zbraní. Kdybyste se ptali, jestli mám nějaké shurikeny, tak nemám. OK. Takže tohle pro dnešek bylo všechno. A dneska se rozhodím takovým netradičním způsobem. Takže čau. Uno momentos, lidi. Lag. Once I was a great, invincible warrior, and no one dared to stand in my way. I traveled the land, searching for a worthy battle, until I discovered the gates of shadows. I broke the laws of the elders and opened the gates. The demons of the other world were beyond them. They rushed upon me, tearing my flesh, draining my soul, turning me into a shadow. And now, for eternity, I am doomed to wander the world and fight the demons I freed.